Takže čau lidi, vítám vás Kupy LP svého prvního videa a v tomto videu nemůžu udělat nic jiného, než vás přivítat na mém kanále založeném 25.6.2015 a na tomto budu točit převážně hry, převážně Minecraft, ale i gameplay z různých her, jako je třeba Counter-Strike Global Offensive nebo jiné hry. Ale samozřejmě chci točit i nějaké hry s příběhem, jako je třeba Singularity, nebo tak. Ještě bych vás chtěl pozvat nebo vám říct o videu, které vyjde zítra. Bude to video z YouTube ringu. Budu tam s mým kamarádem, zdravím, Marku. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct, takže vítejte na mém kanále, určitě mě podpořte lajkem či odběrem a sdílením na různých sociálních sítích. Tohle je ode mě všechno, doufám, že se vám video líbilo, jen tak like, jak už jsem říkal, a mějte se krásně, čau.